Pan Karel Schulz, narozen v roce 1945, zažil poválečné události a také rok 1968, o kterém se nám rozhodl vyprávět. Jak byste se na to dívali? Teď vám sem přijde sem někdo do školy a řekne, já jsem tady velitel a vy budete dělat to, co chci já, a když ne, tak máte v takovém mírném případě možnost, že odejdete, v takovém horším případě, že vás rovnou zavřem. Jak jste se cítil, když přijeli vojáci a na Václavském náměstí začali střílet do muzea? Cítil jsem se jako tak nějak divně, jo, situace takzvaně nezvyklá, je to něco, co se stane poprvé v životě, jste účastníkem najednou velmi tvrdý reality, kdy dá se říct, reálně jde o život. Ne, že to je jen tak, že si tady hraju, mám 3 životy, pak se napiju nějakého omlazujícího nápoje a jsem zase silný. Jaké byly vaše pocity? Můj osobní pocit je ten, že bylo to velmi nezvyklý, protože přijít jen tak o nic za nic pro život, člověk se nachomejtne. Když už má člověk přijít o život, tak by to mělo být, že zároveň se o něco snaží a zároveň tím, že o ten život přijde, takže pomůže někomu jinému. No, nemělo to cenu přijít o život v té chvíli, nechtělo se mě. Ale jako hned tam vedle, jak ty tramvaje, tak tam byla barikáda, která byla udělaná z autobusů, z nákladních aut a z toho to hořelo. Čili jak na tom stál Hošík s praporem a mával, proti tomu jel tank, který tu barikádu rozjížděl. A ten Hošík jako ukazoval na mě, střílejte na mě, teda já jsem tady, já proti vám bojuju. Při vysoké škole jsme museli chodit na výuku, vojenskou výuku. Zrovna jsme měli tu vojenskou výuku v době, kdy tam přes tu naši kolej akorát prolítali ty letadla v půlminutových intervalech, prostě jedno letadlo za druhým přistávali na ty Ruzyni. Změnilo se nějak vedení státu? V té době vlastně dá se říct, že zůstalo vedení státu takový, jaký bylo předtím. Nezměnila se vláda, nezměnilo se nic ve stranickém výboru, nebo tak nějak málo. Dubček zůstal prvním tajemníkem. Ta naše strana a vláda nás takhle nám řekli, že jsou tady vojáci, ale my si to tady budeme řídit dál sami. Všechno zůstává při staré. Bylo možné vyjet za hranice? Dostat se za hranice ještě docela šlo. Jo, že člověk si požádal o nějaké to razítko do pasu, dost lidí to dostalo, jo, že se jako dostali ven, anebo jezdilo se na všelijaké turistické zájezdy, ale hrozná spousta lidí tam prostě na tom západě zůstávala. Jo, to znamená, že oni odjížděli buď to z celé rodiny, nabalili všecko do auta, všecko, co měli, a rodina odjela. No a už se ta rodina nevrátila. No potom 21. přestali jezdit auta, Praha byla prázdná. Tam se projelo za 10 minut ze Suchdola na Václava. 29. jsme byli v kasárnách na vojně a hned poté, co jsem z těch kasárnách odešel, tak jsem měl dojednanou výměnou praxi s univerzitou v Kýlu. Takže bylo možné vyjet. No jo, jenomže v době, kdy já jsem tam byl, tak to už byl Husák, jako byl prvním tajemníkem. A strana se rozhodla, že úniku těchto lidí zamezí. To znamená, že hranice zavřeli, mám pocit, že s 1. zářím zavřeli hranice, že ty, co dostali vízum a mohou vyjet, takže tím okamžikem nevyjedou. A dokonce se to dělalo tak, že lidi vytahovali z letadla na letišti, který stálo na odbavovací ploše, lidi byli v letadle a prostě ty lidi, kteří jaksi měli odletět už, tak neodletěli. Jo, čili bylo to najednou Lidspic, no já jsem byl v Německu v té době. No. A moje sestra byla v Anglii. Rozmýšlel, jestli se mám vrátit nebo nemám vrátit, jsem si pokoušel prodloužit vízum ještě,
A měl jsem tam i to, že jsem tam měl jednoho, protože mým kmotrem, můj kmotr byl v Kanadě přímo a tím jsme si občas jako takhle psali. Takže jemu, kdybych napsal, že to tak určitě bez problémů bych tam u něj mohl být, no, tak jsem se vrátil. A navíc jsem si uvědomil, že prostě jak jsem tady rád v téhle zemi a že by se mě stejskalo.